Vodní lékař, podle druhých lékařský Kolumbus. Nakonec mohl být i vodní Kolumbus. Každopádně příští rok uplyne 200. výročí od narození tohoto zakladatele moderní vodoléčby. Nad vodu nic, z vody vznik, z vody vzrůst, voda léčivo živé, prznic zdárně konal, Thales moudře co tušil. V jednom z nejsevernějších cípů Slezska leží lázně Jeseník. Ze tří stran jsou obklopeny hlubokými lesy a ze strání nad nimi vyvěrají desítky pramenů a pramínků, jež nevysychají ani v nejparnějším létě. Jsou zde měkké a lahodné stráně, kde v červnu se vůně vřesu mísí s ostrou a silnou vůní boří. Jsou zde místa, kam chodí pít srna i láň. Lázně Jeseník nezaložil žádný hrabě, ale prostí pracovití lidé z města Prývaldova, kteří zde v druhé polovině 18. století vykopali a vyhloubili místo pro založení několika selských usedlostí a vzniklé osadě dali původně jméno Greffenberg. Dne 4. října 1799 se narodil Františku Prznicovi, sedláku, jednomu z městských hospodářů usedlých od druhé poloviny století na tehdejším Greffenbergu a jeho ženě Tereze syn, který byl dalšího dne pokřtěn jménem Vincent. Noc, v níž se narodil Vincent, byla jasná a plná hvězd. Již z večera prý zaklepal na dveře jeho dřevěného domku voják, putující tudy pěšky z posádky v Opavě do vsi Černá voda. Poprosil o poskytnutí noclehu. Starý Prznic neměl srdce jej odmítnout. Nebyl však příliš rád, manželka pracovala k porodu a sám dal již vzkázat pro porodní bábu. Když později Prznic vyšel ven, spatřil vojáka pod noční oblohou. Musel to být nějaký moudrý chlapec, který znal tvary souvězdí i jejich postavení na obloze té noci. Pravil: hospodáři, narodí-li se vám tuto noc syn, bude to šťastný a velký člověk. Hvězdy ukazují, že se bude stýkat s knížaty a králi. Kapela Prznicta se zrodila z takové partičky, která si v té době říkala chlapi z práce. Ten název už neodpovídal těm věcem, co jsme hráli, a já jsem zrovna v té době pracoval tady v Lázních jako zahradník a při jedné ranní schůzi nás napadlo, že by se to mohlo jmenovat Sanatorium Prznic. A nakonec u oběda už to bylo asi jenom Prznic. Víme již, jakou vážnost měli lidoví léčitelé v oné době. Prznic o jejich velkém umění slýchával doma často. Jistě šlo nejprve o hojení ran, především u zvířat. Zvěrolékaře nebylo, a tak soused poradil a pomohl v této léčbě sousedu a všichni se obrátili tam, kde někdo si věděl rady. A vše tolik pozorující Prznic si věděl rady téměř vždy. Tak 15-letý Prznic začíná studenou vodou léčit dobytek a brzy poté i sousedy ve svém okolí. Zvolna roste jeho věhlas. Tak my se snažíme léčit, my neléčíme. Když přijdou lidi v pátek utahaní a unavení z toho všedního dne, tak aby prostě odešli na soboty do rána v pohodě a nabití energii. Oh,
Poté, když získá souhlas otce, rozhoduje postavit na místě rodinného dřevěného domku kamenný dům, zařízený již pro účely léčebné. Kamenný dům staví Pryznic především své pomocí. Sám k jeho výstavbě vozí písek, kameny i potřebné dřevo a ve chvílích volna sám na něm také pracuje. Pomáhají mu i pacienti, které léčí a z nichž mnozí mu nemohou ze svých skromných zdrojů poskytnout žádný finanční příspěvek. Pravděpodobně tak se zrodila i prvá forma pracovní terapie, která měla tak velký význam v Pryznicově léčebné metodě. Já myslím, že nejlepší pracovní terapie je, když děláš práci, která tě baví. A takže možná nejlepší by bylo, kdybychom se tou muzikou uživili, ale to je ještě snění o tom. Pryznic byl již v roce 1826 povolán poprvé do Vídně, a to k léčení člena tehdejšího císařského domu k arcivévodovi Antonínovi. Bylo to jistě velké vyznamenání pro Pryznice, který dosud neměl žádné povolení k provádění léčebné činnosti či k vedení léčebného ústavu. V roce 1829 bylo zavedeno soudní řízení v krajském městě Opava, kam se obrátil městský lékař dr. Šnorfl se svou stížností. V podání k opavskému soudu upozorňuje frývaldovský lékař především, že Pryznic podává celkové studené koupele, rovněž omyvy, norné koupele i zábaly s namočenými ručníky, pomocí již dříve používaných forem modlitby. Zmíněný Pryznic svou léčebnou kůrou narušuje platnost nejvyšších zemských zákonů, přičemž s životem spoluobčanů hraje drzou hru. Lidi nás mají za takovou temnou partičku a my to tak necítíme, a proto jsme se třeba teďka snažili natočit desku, která se jmenuje Potichu, která by měla vyzařovat víc pozitivní energie, asi tak, jako to dělají tady ty elektrárny za námi, které si myslím, že můžou fungovat v té přírodě, jak by jsme asi měli fungovat v souladu. V říjnu 1851 musí Pryznic na několik dnů ulehnout. Objevily se otoky nohou, Pryznic však nedovolí návštěvu lékaře ve svém bytě. Dne 28. listopadu v ranních hodinách si dá Pryznic ještě přinést z posteli dřevo a pilu a pokouší se zahřát pracovní terapií. Brzy toho však zanechává. Odpoledne kolem 4. hodiny se zvedá z postele, jde k oknu, které otevírá, aby mohl vdechovat svěží vzduch. Následuje ještě několik dechů a Pryznic toho dne umírá. Prvá legenda. Pryznic se upil k smrti vodou. Druhá legenda. Právě vodoléčba způsobila, že Pryznic přes všechna tak strašná onemocnění mohl tak dlouho žít. První legenda. Hudba nás totálně zničí.